tam vám vedu Amálii Bábikovou. A my od každého zpěváčka dostaneme takový medailonek. A tady u Amálky musím říct, že to je multitalent. To není medailonek, to je životopis. Tak na půl A4. V jejím věku je to opravdu úctyhodné. Takže to, co tady na začátek máme, má ráda sídění vody, turistiku, geocaching, cestování na divoko. Amálko, jak cestuješ na divoko? Máte nějaké speciálně upravené auto? A kde jste s ním byli naposledy? Na Slovensku. A jí bylo se ti na Slovensku? A měla to haluši? Zbrýmzou pěkně, no. Tak jdeme dál. Potom dál, ráda jezdí na koních a jednou bych chtěla jezdit v parku. Prosím tě, jako kůně, poněkud vysoké zvíře, když na něj jezdíš jako třeba i sama, nebo... No mě by museli víc než přidržovat, mě by museli přivázat, mě by mám teda. A ještě poslední věc, prý se nejvíc těšíš na příchod miminka, tak už přišlo nebo ještě čekáte? A co to bude, ségra nebo brácha? Ségra. Těšíš se na ní? A proč, co jsi mi prozradila vzadu? Že má dva bráchy a potřebuje posílení týmu, no. Takže tím bych to uzavřela, tenhle krásný medailonek a Amálie vám teď zaspívá písničku Hnalo dítě kráhy.